Kameru vystavíme? Nemají. Robíne, co na to zkušený, jako říkáš? Slabota, jo? Luky, a co na to říkáš ty? Ten přední otvor v chladničku. To větší, jinak není. Co? Davide, tady. A i rampu krásnou. Hoši, to je rampa, co? Vám vadí. Sundej to zavít na začu vezmu. Udělám teď. Sýr. Počkaj, akťák. Já mám koťák. Ježíšmarja. Já se aspoň dál přijde. To je jasné. To je vždycky. To je zákon džungle. To je pro pejkáča pořebat. Taky, už jedeš dom. Ty vole. Ty vole. Dívej, a navrch. Jak bude ruka. Oni radíme, ale jo? Jo, ty. Dívej. Ty vole, to je jasné. To mi těžím za to. Hej, to. Dívej. Kopět kamerování, určitě to bude dobré. Taky dobré. Dejte se hoši, jak to vezme. Dejte se, jak to vezme, jo? Dejte se, jak to vezme. Bašte na to. Byl na mě tady? Jo. Ty vole, to malý. Pokus, jo? Ne. A umíš...
já taky nemám šoupej, vole, To jsou... Hej, peky u ní! Kde si pozdoučí, Ano, a Vašík dělá chvilku střízlivého, protože volá své přítelkyni. A tady máme Paragana Jiřího. V autě, jo. No jasné. A Jiřík je vedle mě. Já ti ho dám? Sedleho, já ti ho dám? Další, co volá domů, co ty nám řekneš? Nic nevidím. Kam jdem? Naschledanou, naschledanou. A vypni tu kameru, ty hňupe. A ty ožrálce, tam se podívej. Peky! Mačury. Jak to hodím ty světla? Poseru, že jsem krásnej, vole. Skončil, No, Robin ještě horší. Jsme spolu. A mě slyší! Tady Filmuj. ano, peněženka nalezená! Přezoje! Vašíku! Rohlík. A už dalo jedno přidestické auto. Nejste náhodou bráchové? Který nám drží pleka na vlečce a ještě nám tady dělí. Ano, a tady. Ano, a toto tady papáme. Prosím tě, neskáč! Ta zatačka bude za chvíli. Ale počkej, Robin to právě vyvažuje, vole. Peky, co k tomu řekneš? Balzám. Bez chyby? Ano, Robin. Ne? Přijedou! Ne Porsche. Foto. Porsche. Jasně, ty Porsche. Porsche, jo. A pište si u nás na internetě srábí. A teda, he! Tončko, dětko. Gotové? Je ten Slovak není? Vojtěch! To je kapka, vole. Jeď!
No viděj, tam to světlo, ne, vadí. To bude kuresky vadí. Tam to bude kuresky vadí. Já jsem vás vyfotil a to se nechci. Určitě se počkám. Já jsem trpělivý člověk. Jo, to no, tak. No, tak to má to padně. Ne, on má rozhovor. Můžu mám. Světlo zase. Je, no. Budu asi tam, do toho auta. Moc se nemohl. Autogram. Já vím. To jí nefotí. No, on to plakátě mají, že to no, a to má. No, to je. Můžu vrnit, tady. První není. Mě to mrzí, že jsem ji na půl servisu nechytla. Jak jsem ji neviděla? Mobila nemám. Zavolat jim nemůžu. Vyšťo, hej. Hej. Máte fota. Máte fota. Hlavně, jo? Bere, pech, Vyšťo. Vyšťo. Ještě modré. Jo, tam máš. Come on.
Já si tě nechám podepsat. No. Nemám tušku ani papír. Jo? Můžu pojedu ruku? No, jsi dobrý, no. Máte kabelie? Nemáme kabelie. To jde? To nejde. To už blíješ. Zopakuj to. Tak. Dole to vypadá tak, jak je si vlhče. Co? Jsme se zase všetci sešli. Tam ten lidi je byla posledního zpráv. Ráno chladné, ale veselé. Ty čo, dávej. Pěkně ti do hajzlu. Asi už má nahrabané, nebo bude? Jo. Natáčím největšího pitomce ve světě rally. I fanouškové rally musí vykonávat potřeby. Raďo, řekni něco pro diváky. Ano, rozumíme. Vy se radši vysrať. To je kulturní vložka. No, to jo. Hotovo a můžeme jít na rychlostní zkoušku. Peca, kdyby to... Ale
Vy na mě! Hoši. Dobré? Čo, Robín? Robíne! Dívej. Dívej, Hej, za mě, no, další hráz. Paráda. Robine. Natoč to, dívej. Klapka poprvé. I takhle někdy fanouškové rally dopadnou. Pekáč, unaven, podlohy, chodka. Párky za 40 korun ho úplně na výlech. Tahal. Jdeme domů z poslední RZty. No, můžeš mi dělat komentář. Co ještě poždrali a tady Šmigrus se tady uskuteční. Tady už se valí Velikonoce. Ale musíš mu dát vajíčko. To všechno je. Musíš mu dát vajíčko. Akce. To je obrázek. Tam to nebude, vole. To je obrázek. Tam to nebude, vole. Kolik asi budu muset nadít? Kolik máme olieja? Tak je to všechno. Vždycky si byla počuka. Karáš, žhavíme. Ty srabe. No, já si vole. Nebudte koukajt, ale to něco na mě. Jedeme cigaretu. Co mě úplně chce oheň vzít? To je v prdeli úplně. To je blbě kula. Pánové, jede Karas, jsme zachránění, Karas. Karas, žhavíme. Co je to? Tady je servis, vole, jak svíňa. To je pěkná, co je? Udělej mu něco na schvál, udělej mu něco na schvál. Kde je ten tata? Šmigros! Šmigros!
Ahoj, jo, tady. Dívej, suvenér. Já jsem to chtěl říct, ale on je praskli, to je Vanka už chtěla. Víš, to dá do řečí. Takhle vypadá cesta rally, když jedou z Citežaní. Pekačový na plík. Proč ti hrát? To je kámo nějaký, ne? Robíne, já tě mám vážně rád. Já tě nemám rád. Ne, Robíne, prosím tě, odpust mi to. Prosím. Ne, vůbec ne, v žádném případě. Tak já na tebe jsem. Vaši kurvini máš rád, že jo? Jasné. Tady úplně. Ano, a další suvenýry. Zimní gumy. Já trošku nefek. Bohemka. Solista. Klid, ty baráky, to koupuje, že? To medailo! Úplně, že? Úplně. Aplaus! Je, klid! Jdeme, tu důzku. Nechci dluhu, potřebuji jak dluha. Není tu krásně? Já bych dál, ne? To bude tak, ne? Hej, Víku vás nezáviděl. Jedem, Karas. Pojedu, ale to moc neflek, teda. Tak jsme všichni doma. Trochu chraptíme, ale jak to je v pohodě. Jiříku, jaké jsou dojmy z rally první? To za hovno, kamery nebyly. Má to není společný, Dojmy z rally? To Jiří tam k tomu řekne. Skládu s náma nebyli, ale je to dobré. Jako. Je to dobré, myslíte, jo? Co příští ročníku? Opět se zúčastníte? Já doufám, že Beďa přijede a jí Kláda konečně. No. Co to je? Počkej, saď mu to. Ty víš, počkej, to pomůžu. Ne, to máš. to si zežer, vole. Kuba tě zabiju, co zežereš, vole. To ani vůbec dobré. A Matěj můjho. Jo, to je bomba! Ne, to je bomba, prase. Jaké jsou tvé dojmy z poslední rally? Vidím, že jsi nějak byl jsem, jak si připoutali. Dostal jsem, chvíli jsem z teklínu, kurva. Chvíli jsem z teklínu. Tak si musíš život. Ne, autobusy. To může mít bod, jo. Ano, tvé dojmy z rally? Naprosto fantastické, jo. Mistrovství České republiky v automobilovém centru si Emil Triner nedojel pro tolik důležité body. Samozřejmě vedení Seat Sport týmu čekalo, že právě z Valašského Meziříčí nějaké ty body budou na kontě, tedy 0. A přátelé, tady hrdinové 22. ročníku a auto Valašská rally, vítězové náročného podniku, druhého podniku Mezinárodního mistrovství České republiky, Václav Pech junior Petruhel z týmu Eurooil. Vynikající úspěch, vynikající výsledek, vynikající jízda Václava Pecha a Petra Uhla, korunovaná zaslouženým úspěchem, vítězstvím na Valašsku. Tak tedy Václave a Petře, jménem všech zúčastněných zde na Valašsko-Meziříčském náměstí vám srdečně blahopřejeme obrovského úspěchu k vítězství na Valašské rally, vítězství rozdílem třídy. Vždyť rozdíl mezi Václavem Pechem a druhým Štěpánem Vojtěchem je více než 3,5 minuty. Je pravdou, že vůz Ford Focus VRC v továrním provedení
patří mezi nejlepší vozy v celé mistrovství České republiky, ale Václav Pech patří mezi nejlepší piloty, což dokázal svým triumfem na Valašské rally. Ještě jednou srdečné blahopřání a teď začnou ty pravé oslavy týmu Euro-Oil, posádky Václav Pech junior a Petr Uhel. Zaslouženě zvítězili, jestli dovolíte, abyste z toho měli něco také vy, fanoušci Václavé, srdečně blahopřejeme, to je první dojmy ze soutěže, co byste řekl svým fanouškům Slupřítivců. Byla to paráda, fanoušků tady bylo hrozně moc, doufám, že v té druhé etapě jsme trošku pobavili, že jsme byli tak uvolněnější a dělali jsme i smiky, tak doufám, že se nám to všechno. Václavé problémy na trati byly, malého rázu aspoň. Vůbec ne, tady na předtím se nám vždycky daří a jsme tady rádi. Výborně, a my tě rádi vidíme tě rádi jako vítěze Valašské rally, Václav Pech junior a Petr Uhel. Ještě jednou posing pro fotografii a pro kameramany. Máme jedinečnou příležitost ještě pozdravit ty, kteří nenašli přemožitele na 12 rychlostních zkouškách Valašské rally. Srdečné blahopřání, úsměv na tváři Václava Pecha a Petra Uhla, jak by také ne, dojeli si pro zasloužený triumf. Čili a skutečně jako ty nejlepší seřízené hodinky a dovezl posádku potom k tomuto očekávanému vítězství. A teď už najíždějí další, který můžeme rovněž poblahopřát vynikajícímu výkonu. Jste na Valašsku ve 22. ročníku a auto Valašská rally, posádka Štěpán Vojtěch a Michal Ernst. Přátelé, pozdravme druhou nejlepší posádku soutěže, která si určitě zaslouží také vaše blahopřání, váš potlesk. Vždyť Štěpán Vojtěch prakticky po celý průběh soutěže patřil mezi tu absolutní špičku. Málo kdy opustil v rychlostních zkouškách tu vedoucí pozici, myslíme v časech dosažených na rychlostních zkouškách. A Štěpán Vojtěch a Michal Ernst dokázali, že patří k absolutní špičce českých automobilových soutěží. Dokázali to svým výkonem zde na Valašsku. Určitě Michal Ernst se nezlobí na Štěpána, že mu poslal spršku šampaňského do očí a samozřejmě ta oslava bude večer pokračovat. Kluci, ještě jednou srdečně blahopřejeme jak Štěpánu Vojtěchovi, tak Michalu Ernstovi k jejich výbornému druhému místu. Tak tedy přátelé, ještě jednou a teď už je cílová rampa připravena pro příjezd bronzové posádky. Už stojí v nájezdu na cílovou rampu a už tam najíždí s vozem Toyota Corolla VRC posádka MV Rally týmu Karel Trněný, Václav Picl, bronzový ve 22. ročníku a auto Valašská rally. Já si myslím, že je to jeden z největších úspěchů v dosavadní kariéře Karla Trněného a konečně i Václava Pricla. Třetí místo na Valašsku, to se hodnotí. Třetí místo na Valašsku v náročné soutěži, ve které víc než polovina startovního pole neuletí cílovou rampu, tak jako právě tyto posádky, které zde vídáme.